Já vás zdravím u mýho novýho videa. Vidíme se po roce a tentokrát, kromě 2 koček, tady máme makaronky, jak můžete vidět. Doufám, že se vám video bude líbit. Kromě receptů se dozvíte samozřejmě i spoustu různých tipů, jak na ně, čemu se vyvarovat a tak dále. Takže nebudeme zdržovat, pojďme se na to vrhnout, protože práce nás čeká hodně. Takže pojďme se podívat, co teda na makaronky všechno potřebujeme, aby jsme to měli připravený. Tak, první věc je dobrovolná a to je barvivo. Vy samozřejmě makaronky můžete udělat v přirozené barvě, což je taková krémová. Já je mám osobně takhle nejradši, ale vím, že vy zase máte rádi barevnější, takže dneska si uděláme takový, řekněme červeno-růžový. Potom tady mám věc, která se vám hodně bude hodit, a to je klasická taková trezírovací špička, která má jenom kulatý otvor a bude se vám hodit nejenom makaronky, já ji opravdu používám úplně nejčastěji, třeba když dělám tiramisu a chci ho nahoře ozdobit a tak dále. Na to samozřejmě navazují zdobící pytlíky, ať už takový ty na více použití nebo jednorázový, nechám to na vás. Potom, co je úplně podle mě nejdůležitější, jsou tyhle teploměry, samozřejmě stačí jeden z nich. V kuchyni asi víc použijete tady tenhle digitální, který v podstatě seženete v každé kuchyňce, všude na internetu. Já vám sem dám potom pod video odkaz, kdybyste si ho chtěli pořídit. V podstatě vy ho budete používat hlavně na ten cukrový rozvar, protože tam je opravdu ta teplota úplně nejdůležitější a zlomová. Takže bez toho teploměru nevím, jestli se vám to podaří. Takže to určitě doporučuji si pořídit. Zároveň doma ho použijete úplně na všechno, můžete ho použít jak na maso, tak právě při přípravě různých dezertů, při měření vody na ztracený vejce, no a prostě mohla bych pokračovat dál a dál. Na mém Instagramu ve výběrech dokonce mám celý soupis toho, na co můžete doma použít, takže se určitě podívejte. No a nebo, já jsem si ještě pro vás tady vytáhla tady to je takový šikovný teploměr, který vlastně přichytíte na hrnec a máte pak volnou druhou ruku, ten teploměr vám hlídá tu teplotu. Já ráda používám oba dva, ale samozřejmě stačí jenom jeden. Tak. No a pak už tady mám špachtly, nebo spíš stěrku, to máte doma doufám všichni. A tohle je taky dobrovolná věc, jsou to podložky, které jsou na makaronky, prosím vás, nekupujte si takový s těma vyvýšenýma kolečkama, nebo nějaký, který vám budou zaručovat takovou tu jakoby bublinkatou, jaký ten bublinkatý prstenec, protože ten vám zaručí pouze správná příprava makaronek, ale ne nějaký takovýhle podložky. Takže doporučuji buď takovýhle gumový, můžete mít i bez koleček samozřejmě, je to na vás. A pokud je nemáte, vůbec se z toho neděste, protože stačí si vzít dvojitý pečící papír a vzít si třeba panáka nebo právě takhle to barvivo, prostě nějaký malý kolečko a obkreslit si vedle sebe tužkou kolečka. Potom si to jenom otočte, protože ta tužka pouští, tak ať ji nemáte na těch makaronkách. Jinak tyhle podložky sežnete v cukrářském e-shopu nějakým, určitě se mrkněte, nebo vám dám třeba odkaz pod video. Tak a teď se pojďme podívat na to, co přesně za suroviny potřebujete, abyste si to mohli nakoupit. Tak, mám tady 300 gramů pudrového cukru. Nelekejte se toho slova pudrového. Je to v podstatě cukr boučka, který je umletý ještě víc najemno. Prodávají ho třeba v takovémhle balení. V podstatě je důležitý, aby na tom cukru bylo napsaný extra jemná moučka. Kromě cukru pudrového tady máme i klasický cukr krystal, kterýho máme taky 300 gramů. Potom máme 300 gramů mandlové mouky. U té mandlové mouky bych se docela zastavila, protože u té je důležitý koupit čerstvou, kvalitní, nekupovat žádný takový ty směsi na makaronky, které obsahují nějaký nežádoucí součásti a zkrátka se vyplatí na té mandlové mouce nešetřit. Kilo té mandlové mouky by dneska mělo stát třeba 650–700 korun, takže bohužel ano, je to drahá sranda, ale určitě se nevyplatí na to ušetřit. Makaronky jsou totiž bezlepkový a skládají se opravdu jenom z mandlové mouky. No a bez čeho by to samozřejmě nešlo, jsou bílky. A ne ledajaký. Bílky je totiž důležitý připravit si vlastně 3 dny předem. Ten první den
si je oddělíte od žloutku. Žloutky můžete použít třeba na karbonáry nebo na crème brûlée. A ty bílky si dáte do lednice, normálně je zavřete do nějaký krabičky a necháte je tam jeden den. Druhý den si je vyndáte na linku a vlastně necháte je přikrytý třeba fresh folií a necháte je do dalšího dne, vlastně toho 3., což je dneska, aby se uleželi v pokojové teplotě a oni vlastně hezky zvodnatějí a bude se vám s nimi líp pracovat. Tím, jak budou vodnatější, tak se vám budou i líp od sebe vlastně oddělovat pak na ty dvě stejné poloviny a celkově vám bude lépe našlat sníh z nich. Takže já tady mám 210 až 220 gramů bílku a ty jsem si rozdělila na dvě poloviny. No a poslední ingredienci, kterou tady mám, je voda. Je to 75 gramů, ale nemusíte se s tím stresovat, jestli to bude o 2 gramy víc nebo míň, protože nám to poslouží na cukrový rozvar a ta voda se v závěru potom stejně vypaří. Začneme tím, že si vezmeme mandlovou mouku a pro jistotu si ji ještě budeme mixovat asi 1 minutu v sekáčku nebo ve food procesoru. Uběhla 1 minuta a ta moučka je ještě mnohem jemnější a to je přesně to, co chceme. No a aby jsme se ujistili, že v té mandlové mouce opravdu nebudou žádný velký kusy, tak si ji pro jistotu ještě přesajeme přes síto do nějaký mísy. Tak. Dáme stranou. No a jak můžete vidět, tak tady opravdu ještě nějaký větší kousky zůstaly a ty by nám potom vlastně na té skořápce dělaly neplechu. Takže ty vyhodíme a budeme pokračovat dál. Do té prosáté mouky si teďka ještě opatrně prosejeme ten pudrový cukr, tak aby nám to co nejméně prášilo. Takže ideálně po částech. Tak, teďka si tu směs lehce promícháme, aby jsme měli ten cukr spojený s mandlovou moukou. Máme promícháno a jdeme si obarvit bílky. Mám tady 2 barviva a obě jsou z cukrářského e-shopu. Já si myslím, že to je vlastně jedna z důležitých věcí, co by tady měla zaznít, protože taky ty obyčejný barviva, které se prodávají v obchodě, tak oni vlastně nejsou tak dobře pigmentovaný a hrozně špatně barví, takže potom jsou lidi zklamaný z toho, že ty makronky mají jenom takovou jako vyblitou barvu a není to hezký. Takže opravdu doporučuji objednat z nějakéhokoliv cukrářského e-shopu nebo si tam zajet a vybrat si prostě nějaký kvalitnější gelový barvivo. Tak, já si tady vezmu teda 1 část těch bílků a obarvím si je. Co je vlastně důležitý říct, je to, že ta barva by měla být opravdu sytá, protože potom vlastně následně my budeme ty bílky, tady tu část obarvenou, spojovat s tou mandlovou moukou a s cukrem. Což nám vlastně tu hmotu hodně zasvětlí. Takže dáme tam část barviva a rozmícháme to. Já si myslím, že v našem případě to bude takhle stačit. Můžete vidět, že ty bílky jsou úplně krásně syťoučký. A teďka se to teda naléjeme do té směsi a jenom si to lehce spojíme. V podstatě nám vznikne taková růžová, hodně tuhá hmota, do které potom budeme vmíchávat ty bílky, které našlaháme. Teď si připravíme tu druhou polovinu bílků do mísy robota.
Pokud robot nemáte, tak nezoufejte. Vemte si klasický, takový ten šlehač s klasickýma metlama, připravte si mísu s bílkama, vedle toho šlehač zapojený, aby byl prostě připravený na šlehání a potom si půjdeme udělat cukrový rozvar. Jak je známo, tak sníh se dobře šlehá se špetkou soli, takže zůstaneme u toho a přidáme tam malinkou špetičku soli a vrhneme se teda na ten cukrový rozvar. Na cukrový rozvar si připravíme redlíček, který má ideálně takovouhle rukojeť, protože ho potom budeme lejt do bílku, který budeme šlehat. Takže aby se nám to dobře drželo. Vezmeme si cukr, je to ten krystal, který jsme si připravili, a nasypeme si ho do rendlíku. Tak já to jenom takhle trošičku sklepu. Vidíte, že už jsem si tady připravila i teploměr a zaliju to vodou. Teď to nechám chviličku stát, aby se hezky ten cukr rozmočil. Bude to trvat asi 1 minutu. Plotnu si zapnu na nějaký střední až vyšší stupeň. Já tady mám stupňů 9 a dám si to prozatím na 6 a uvidím, pak to když tak zvýším. Teď vlastně chceme zahřát ten cukrový rozvar na nějakých 117 až 118 stupňů, což je ideální teplota na to, aby jsme to potom lili do toho sněhu. Ještě mě napadla taková věc. Když si budete připevňovat tady tenhle skleněný teploměr na ten rendlík, dejte si pozor, aby se nedotýkal dna, protože tam je vždycky větší teplo a vlastně by to mohlo zkreslovat tu teplotu toho rozvaru. Stejně tak, jako když budete používat ten digitální teploměr, tak ho nesmíte vlastně pokládat až na to dno. Takže dejte si na to pozor. Už se mi to právě u hodně lidí stalo, že mi psalo, že se jim nepovedla třeba Pavlova a bylo to právě kvůli tomu. Tak, celou dobu si prosím vás radši tu teplotu kontrolujte, protože ona to je potom rychlovka. Teďka jsme na nějakých 80 stupních. Hezky nám to bublá kolem dokola a mě vlastně napadlo vám říct, že tou směsí nemusíte nějak míchat. Opravdu jenom takhle trošku možná tím teploměrem, ale důležitý je, aby v podstatě ty krystalky cukru všechny zmizely a nebyly prostě tím vlivem toho míchání někde právě poházený kolem dokola. Chceme opravdu sirupovitou konzistenci. Teďka má náš rozvar něco přes 100 stupňů, tak si rychle zapneme mixér na nejvyšší stupeň a jdeme to zpátky lídat, aby to mělo těch 118 stupňů. Tak a teď tím pramínkem vlíváme do bílku. Tak, pojďme se podívat, jak to vypadá. Teplotně už je to v pohodě. Když se podíváte na ten sníh, tak on by vlastně neměl jít sklepnout z té metly. Ještě nám maličko jde, tak já ho asi nechám ještě takový 3 minutky naplno šlehat a budeme hotoví. Ale jak už můžete vidět, tak ten sníh je úplně nádherně lesklej, tuhej a to je přesně to, co chceme. Tak já jsem si pro vás tu hmotu předala do větší mísy, aby to bylo líp vidět, aby se nám to líp připravovalo. A tady už můžete vidět krásně lesklej hotový meringue. To je přesně to, co chceme do našich makronek. Takže teďka je důležitý si úplně na 100% spojit tyhle dvě směsi dohromady. Tak směs máme teďka takhle krásně smíchanou. Člověk by si řekl, že máme vyhráno, ale pozor, teď přichází ten úplně nejvíc krizovější bod ze všech krizových bodů. Teď musíme
trefit tu správnou konzistenci, protože pokud to těsto nedomícháme, tak bude moc hustý a popraská. Pokud ho ale přemícháme a tak bude moc tekutý, ty makronky se rozprsknou a prostě bude to hrozný. Takže my chceme dosáhnout takové konzistence, aby to makronkové těsto jakoby stýkalo jako stuha dolů z té stěrky. Jo. Což znamená, že už jsme skoro tam, ale ještě to chce pár míchání. Mícháme v podstatě tak, že to odebíráme a do pomyslný osmičky. Jo? Takže nic rychlého, nic zásadního, prostě jenom takový lehoučký podebírání. Prostě se s tím těstem spíš tak jako mazlíme. Jo? Vidíte? Už to pomalu začíná stejkat, ale chceme ještě trošičku tekutější konzistenci. Tak tady tomu kroku se právě říká makronáž. Tak, hele, už to. A ještě jsem teda chtěla říct, co je důležitý. Opravdu ono stačí 5-10 míchnutí, jo. Takže to není tak, že budete míchat 10 minut a pak to vyzkoušíte. Ale fakt tam každý míchnutí je znát. Představte si, že někteří cukráři třeba počet těch míchnutí i počítají, aby to měli po každý stejný. Tak vidíte? Už jsme tam. Tak těsto máme krásně připravený. A teď si vezmeme právě tu kulatou špičku, sáček, vložíme špičku do sáčku, zatočíme a dáme do skleničky. To je takový nejjednodušší nadávání krému a samozřejmě dalších těst, když chceme do sáčku. Tak. Hezky si to přemístíme. Tak, vidíte, jak to krásně se to táhne. Naprosto super konzistenci máme. Tak. Odložíme si stranou. Já jsem si na svůj plech položila ten plát a budu vlastně se snažit trefit tady do těch koleček. Tak. Pytlík si uchytím tak, aby byl hezky utáhlej, takže si ho vemte za konec a utahujte, dokud není úplně naplej. Tím budete mít vlastně hezky kontrolu nad tím, jaký množství vymačkáváte. Pojďte se teďka se mnou podívat blíž, jak pajpuju. Hned jak nastříkáme makronky na plech, tak je nutný s ním několikrát bouchnout. Zase to nepřehánějte, protože kdybyste s ním bouchali mockrát, tak se vám ty makronky úplně rozprsknou a to samozřejmě nechceme. Takže stačí tak 3x, 4x, oni se vám hezky srovnají dorovna, protože z toho pajpování většinou koukají takový ty pinďourci, takže víte, co myslím. A samozřejmě nám z toho uniknou přebytečný bublinky, ten vzduch, který je v tom ukrytej a který by nám potom mohl vlastně ty makronky dělat nerovnoměrný. Takže jdeme na to. Kočičky, nelekněte se. Super. Tak makronky jsme se na plech nastříkali. Bouchli jsme s nima, aby ten přebytečný vzduch se dostal ven. A teďka je důležitý dát jim čas. Oni totiž potřebují pořádně zaschnout. A opravdu jim musíme dát času tolik, kolik si žádají. Ono opravdu u těch makronek záleží na tom, jestli je venku hezky nebo jestli prší, protože když je vlhko, tak toho času na to schnutí je potřeba opravdu mnohem víc. Já používám takový pravidlo prstů, to znamená, že když vlastně na ty makronky, pojďme se na to podívat zblízka, když na ty makronky vlastně šáhneme, tak oni vůbec neulpívají na prstu. Jo? Vidíte to, že já už tady mám ten plech zaschlej a mám čistý prst. To je první znak toho, že už vlastně jsou připravený do trouby. Pozor ale, ne, že ty makronky někam zavřete do ložnice a necháte je tam 4 hodiny, aby zaschly jako co nejvíc.
To je taky špatný, protože potom můžou být dutý a prostě no, to jsou takový mršky a musíme jim prostě naslouchat. Takže já si teďka už půjdu zapnout troubu. U makronek je důležitý horký vzduch. 145 stupňů a nějakých 15-16 minut pečení. Samozřejmě záleží na tom, jak je děláte velký, jak peče vaše trouba, to si potom musíte jakoby vypozorovat z vaší trouby. Já je peču nějakých 15,5 minuty a v 9. a v 11. minutě vždycky prudce otvírám a zavírám troubu, respektive vždycky, když peču pastelové barvy, protože někdy se stává, že ta růžová barva začne jakoby hnědnout, samozřejmě vlivem toho tepla. Takže opravdu je lepší u těch pastelových barev takhle větrat, jinak se to samozřejmě dělat nemusí. No tak jo, jdem na to. Tak máme dopečeno a protože jsem to první těsto, který jsme vlastně natáčeli, tak kvůli natáčení a potom záběrům zblízka lehce přemíchala, tak pak jsem si nakonec řekla, že udělám jako takový pokus a vlastně zkusím udělat jako různé chyby, abyste viděli, jak potom ty makronky vypadají, protože potom vlastně už budete vědět nebo rozeznáte, kde je problém. Takže tady mám ty makronky, které nám vyšly úplně dobře, ale ne vždy tomu tak je. Pojďme se podívat teda na to, kde se můžou vyskytnout chyby. Když se podíváme tady na tuhle makronku, tak tam vidíme, že je hodně hrubá. Tady je totiž mouka hodně málo promixovaná. Byla teda moc hrubá. Zároveň, když se podíváte, tak ta růžová není úplně růžová, ale je nahnědlá. Takže to značí, že jsme málo větrali, nebo naše trouba třeba peče o trošku víc, než třeba ta moje, takže vy si musíte přizpůsobit tu teplotu trošičku míň. Tak, tady mám bílý nebo takový béžovoučký makronky, které jsou sice nádherný, protože mají hladký povrch, ale bohužel, když tu mouku přemixujete a uděláte to až moc jemný, tak ty makronky udělají to, že jsou jakoby úplně dutý, což je strašná škoda, protože my chceme, aby uvnitř byly vláční. Takže jak říkám, jo, sice krásný na oko, ale jakoby je škoda, že bychom přišli o ten vnitřek. Takže tam je to přemixovaný. Nemyslím teda to těsto, ale myslím tu mouku, kterou na začátku mixujeme. Tady je kombinace toho, když vlastně s tím těstem špatně bouchnete, nebo málo bouchnete a respektive s těma nastříkanýma makronkama a vlastně vám tam zůstanou takovýhle vzduchový bubliny. Může se i stát, že vám ta makronka třeba uprostřed praskne a vyloženě jako exploduje. To je úplně jako když tím vůbec neprásknete. A zároveň, když vidíte tu makronku, tak ona je vlastně úplně nakřivo, to znamená, že se zvedla jenom na jedné straně a to se většinou stává, když ty makronky nestříkáte kolmo na plech. Takže se na to dejte pozor a vždycky úplně vlastně šikmo tím pytlíkem, tak, abyste měli kontrolu nad tím, aby ta makronka byla stejně vysoká na všech stranách. No a pak tady mám poslední makronku a tady tu ukážu asi spíš takhle. Tady můžete vidět, že ten prstenec, který se vytvoří, což je super, tak ten není pod makronkou, což je jakoby samozřejmě ta nejlepší varianta, ale je v podstatě jakoby vysunutý a říká se tomu suknička, tady v tom případě ne noha, ale suknička. Někdo to tak má rád, někdo ne, ale tady tohleto je přemíchaný těsto. To se mi právě stalo úplně na začátku, kdy jsme dělali to první těsto, protože prostě jsme natáčeli, ještě míchej, no pak to bylo samozřejmě přemíchaný. Takže to je vlastně kombinace tohohle z toho a potom ještě jsem zkoušela vlastně ty makronky píct na horní a spodní ohřev a to opravdu nejde, takže vždycky jenom ten horkovzduch, prosím. Tak a teď teda pojďme zpátky k těm povedeným makronkám, k těm hezkým makronkám. Tady je asi důležité říct, že když vlastně ty makronky vyndáte z trouby, tak je nutné je nechat, ideálně i na tom plechu, hezky dojít, vystydnout, protože jenom tak budou hezky z toho plechu sundat. Tady můžete vidět, jak ta makronka vlastně vypadá ze spodu, takhle je to správně. Jo, špatně je to v
špatně by to bylo v tom případě, kdyby ta makronka prostě tam měla nějaký jakoby díry a tak. To se většinou stává, když to nevydržíte a sundáváte to, když je to teplý. To prosím nedělejte, nebo si je zničíte. Já si teďka pomalu už začnu sundávat ty naše makronky z pečícího plátu. Vidíte, že jdou sundávat opravdu krásně, což je super. A vrhneme se potom na plnění. Já jsem si připravila malinovou ganáš, mám ráda třeba i pistáciovou ganáš. Na obě tyhle vám dám pod video recept, takže se nebojte, že byste o to přišli. A samozřejmě fantazii se meze nekladou, můžete si připravit jenom prostě ganáš z bílé čokolády nebo ganáš z mléčný, z hořké čokolády. Můžete to doplnit třeba jenom kouskem maliny doprostřed nebo nějakého ovocného pyré. Opravdu to nechám na vás. Skvělý makronky jsou taky se sladým karamelem, který si můžete třeba doprostřed trošičku navrstvit. Opravdu na těch makronkách je skvělý, že si je můžete strašně přizpůsobit tomu, co máte rádi. Tak já si dám stranou plát a jsem tady za chvilku zpátky. Takže, když děláte ganáš, tak nezapomeňte ten povrch vždycky přikrýt takhle těsně tou folií, protože jinak by se mohla srazit, anebo by se tam taky udělal takový nepříjemný škraloup. Tak, já tady mám připravenou zase skleničku, mám tady zdobící pytlík a kulatou trezírovací špičku nebo zdobičku, nevím, jak tomu říkáte. A tu ganáš si opatrně navrstvím do toho sáčku. Tak. Teda kdybyste to mohli cítit, tak mi to tady voní malinama. Úplně se těším, až to ochutnám. Tak. Ganáš mám připravenou a poslední, co uděláme, je, že najdeme ty makronky, které jsou úplně nejvíc tvarově podobné, protože u makronek je každý milimetr znát a my je přece chceme mít co nejhezčí. Takže si je takhle hezky spojíme a tím pádem si je i připravíme na plnění. Makronky si ještě takhle otevřeme a můžeme začít plnit. Když se podíváme takhle na tu makronku, tak vlastně ona je po okrajích pevnější na tom prstenci, kterýmu se mimo jiné říká třeba pě, anebo vlastně v překladu noha. A tady uprostřed je taková vláčná buchtička, nebo nevím, jak bych tomu řekla. A to je právě ta ideální kombinace, když vy tu makronku zkousnete, tak křupne a uvnitř je právě krásně vláčná v kombinaci s tou ganáší, ježišmarja. Tak já jdu na to. S náplní určitě nešetřete, protože je super, když jí tam je dostatek. Tak pojďme se podívat, jak ty makronky teďka hezky spojíme. Musíme si to na jedný. Tak, takže takhle vypadá ten bobeček. Taky je samozřejmě nejlepší, když to berete úplně z vrchu. Potom to přiklopíte makronkou a jen tak jako zlehka zmáčknete. Tím pádem se vám vytvoří nádherný kroužek. Tak, koukněte na to. Tak jsme si to na jedný ukázali a já to jdu dokončit. Ještě si tady vezmu stojan, abych si to měla kam pokládat.
A protože mám v lednici pár malin, tak jsem si udělala takovouhle krásnou malinovou makronku. A myslím si, že to vypadá nádherně, takže teď se tady ještě spolu jednu uděláme. Makronky bychom teď měli dát do nějaký uzavíratelný nádoby do lednice a nechat je do zítřka. Já vím, že je těžký vydržet, jo. Ale chtělo by to, aby se hezky uleželi. Oni vlastně z té ganaše se vezmou vlhkost, krásně se ty chutě propojejí, lehce zvlhnou. Ale pozor, určitě je dejte do nějaký nádoby, která je uzavíratelná. Protože ačkoliv se to nezdá, tak v lednici je sucho a vlastně oni tam se můžou vysušit a pak to budou spíš takový jakoby pusinky a budou vlastně hodně suchý a křupavý. My chceme, aby to křuplo jenom na povrchu a uvnitř to hezky zvláčnilo. Tak máme hotovo, holky už se přišly tady podívat, co je tady dobrýho. Já doufám, že pro vás tohle video bylo přínosný. Samozřejmě, kdybyste měli jakýkoliv další dotazy, tak mi napište třeba na mém Instagramu, kde jsem jako catandcook.cz. Samozřejmě mě můžete sledovat na mém blogu, kam přidávám spoustu receptů pravidelně. A tenhle recept přímo na makronky růžový najdete v mojí první kuchařce, která bude brzo k dispozici, nebo pokud se na to díváte samozřejmě trošku opožděně, tak už v dispozici je. Tam je spoustu tady těch typů a určitě i něco navíc pro vás. No a já se zase budu těšit u dalšího videa, tak se mějte krásně a já jdu ty moje mršky pomazlit. Ahoj!